Rád bych se nyní vyjádřil ke skandální a lživé reportáži pana redaktora Lukáše Landy, která byla odvysílána v pořadu Reportéři České televize. Skutečností je, že mediální tlaky a uvedené nepravdy nic nezmění na stanovisku mě jako vedoucího práce a zároveň rektora vysoké školy, že diplomová práce není plagiatem a má svoji nespochybnitelnou hodnotu. Trvám na tom, že účelové a skandalizující podsouvání jejího charakteru jako nepůvodní a opsané práce není podepřeno základními a ověřitelnými fakty. Třeba jen tvrzení o možnosti získat červený diplom za práci svědčí o redaktorově základní neznalosti předpisů a pravidel akademického prostředí, včetně jeho odborné schopnosti se blíže podívat na diplomovou práci. Nic nezametáme pod koberec, ale účelově neprezentujeme polopravdy. Jaká jsou tedy fakta? Po anonymním mailovém upozornění na možné plagiátorství jsme věnovali tomuto sdělení maximální pozornost. Využili jsme za vlastní prostředky školy zakoupený antiplagiátorský systém Tezis, který jako velmi kvalitní doporučuje Ministerstvo školství a dle jeho provozovatele Masarykovy univerzity v Brně úspěšně nasazen na 40 vysokých školách v České republice. Systém při opakovaném porovnání nenalezl žádné shody, s výsledným protokolem byli seznámeni všichni členové státnicové komise. Zároveň jsme pro jistotu náš postup písemně konzultovali s expertkou z Masarykovy univerzity, která je provozovatelem tohoto systému. I ona potvrdila, že žádné relevantní shody nebylo dosaženo. Dále jsme se věnovali podrobnému zkoumání obsahu anonymu a intenzivně ověřovali uvedené možné původní zdroje. Zjistili jsme, že primární zdroje studentka řádně uvedla, komentovala je a parafrázovala je. Navíc i tyto zdroje jsou uloženy v systému Tezis, včetně bakalářské práce v reportáži zmiňované Nadi Pecinové. Jen redaktor zapomněl dodat, že obě autorky uvedly stejný zdroj, pouze jiné vydání. Vyloučili jsme i chybu v porovnávání zdrojů a případnou, tak hezky medializovanou, čtenou shodu textu. Tuto skutečnost umí Tezis odhalit na 100%. V tomto případě není jen pomůckou. Jen v reportáži by to nezapadlo do kontextu a přímé snahy skandalizovat školu a obecně soukromé školství. Konečně jsme si práci nechali prověřit Slezskou univerzitou, Fakultou veřejných politik. Z jejich stanoviska cituji. Musíme konstatovat, že Vysoká škola podnikání, kde autorka práce studovala, postupuje při odhalování plagiatu stejným způsobem jako naše univerzita. To znamená, že i výše uvedená práce byla odeslána na testování a systém určil, že se nejedná o plagiat. Na základě dosavadní zkušeností můžeme konstatovat, že o tomto výsledku nemáme pochybnosti. Dále Slezská univerzita uvádí. Lze tedy shrnout, že vaše škola postupovala při elektronickém testování práce standardním způsobem, přičemž nebylo zjištěno plagiatorství. Konec citátu. Rád bych dále uvedl, že práce, i co do rozsahu, je nadprůměrná. Práce má celkem 74 stran bez příloh, s přílohami pak 99. Práce obsahuje v teoretické části 42 nepřímých citací, seznamu literatury pak 19 monografií, 6 právních předpisů, 5 elektronických zdrojů, dostatečné množství grafů, tabulek. Obhájená finální práce je uložena v
knihovně školy a je veřejně k dispozici. Je důležité vám sdělit, že k problematice hodnocení práce jsme se vyjádřili panu redaktorovi z důvodu dodržení objektivnosti v písemné podobě. Tento v reportáži nezveřejněný a nepoužitý materiál, který má mimochodem akreditační komise Ministerstva školství k dispozici, ihned publikujeme. Taktéž uveřejníme nezávislé hodnocení práce naší absolventky. Bohužel hodnocení expertů, které pan redaktor uvádí, jsme neměli k dispozici. I přes naše naléhání a pochopitelný požadavek na možnost srovnání. Ostatně ani nevíme, jakou práci vůbec tito experti posuzovali, neboť oficiálně se s ní vůbec na naší škole neseznámili. Asi jim postačoval k mediální prezentaci neověřený materiál od pana redaktora. Zároveň chci ubezpečit všechny naše studenty a absolventy, že vedení Vysoké školy podnikání bude pevně hájit dobré jméno naší vysoké školy a jejich absolventů a důsledně vystupovat proti takto veřejně prezentovaným skandalizujícím reportážím. K tomu jsme připraveni využít všechny právní prostředky, zejména v tomto případě institutu zákona číslo 231/2001 sbírky o provozování rozhlasového a televizního vysílání.